Tak po 2 letech tu máme zase pro Lions playoff zápas, tak co od něj čekáš, Zeku? Já nevím, protože jeden zápasový den je jiný než další. Očekávám, že budeme hrát naplno, trénovali jsme docela dobře a jako pro mě to je fakt super, že jsme tady dneska a my jsme v playoffsu. Hlavně po situaci po 2 letech. Jsem rád, že jsme tady, ale nejsme spokojeni s tím, že jsme tady. Musíme vyhrát a věříme, že můžeme vyhrát a můžeme mít skvělý výkon. Co se dá čekat od Brna? Brno napsalo článek, že je už připravenější na náš tým, že nevědělo, že má Američany v našem týmu a říkalo, že už je připraven na našeho quarterbacka, i když vlastně quarterback nejspíš dneska bude někdo jiný. Tak co se od něj dá čekat jiného než v minulém zápase? Ještě možná budou víc připravený, ale nemám zájem o ně, jo, a o co říkali. Je to jedno, co říkali. Ještě musí hrát a musí mít nějaké vyřešení za naše Američany, jestli to je ten důvod, proč jsme vyhráli. Věřím tomu, že my jsme vyhráli, protože máme rozhodně fakt super koučovaný a byli jsme připraveni a je to jedno, jestli má nějaký tým má Američany nebo nemá. Jestli ten tým je připravený a má koučovaný, to je jedno, jaké hráči mají. Může mít tým plné Čechů a ještě může vyhrát. To znamená, jako co napsali, mě nezajímá moc, ale co očekávám od nich, já vím, že jako bude bojovat. A takový tým, já jsem rád, že hrajeme proti ním, protože já vím, že budou hrát, jsou tady, chtějí vyhrát a chtějí mít dobrý výkon. To znamená, že to bude boj, to bude bitva. A na co by se ještě pozval naše fanoušky na zápas, který se za hodinu? Nebudete na bázné nebo nebudete na zahradě celý den. Je to fakt skvělý počasí, být tady, nemůžete být na slunce tam a to bude fakt super atmosféra a taky potřebujeme vaše hlasy. Jo? My jsme tady kvůli vám taky, jo? A díky vaší podpoře. Takže doufám, že se uvidíme dneska na zápase. Dobře, díky.